Další důl a další elektrárnu. A tady by to chtělo ještě další věže. Dlouho na mě nikdo nezautočil. A my máme 1500 jenom peněz, ale jsme... Nám přibývají peníze. Nám peníze přibývají. Wow, OK. Předpokládané... 17 000 jenom. Jak je to tady s tou kriminalitou? Dobré. Tady je to hrozné. Wow, tenhle bankhouse. Chcem vězení ještě dokončit. Potřebuji udělat pár takových základních asi věcí. Aby těm lidem se tady líbilo. Co se tady potřebovalo dělat ještě? Ten kostel, ne? No to asi prdíme, ale teďka... Postavíme tam další vězení normálně. Co vlastně hlavní quest na tomto ostrově? To jsem koukal právě, je tady... Nahromadit peníze... děláním... Rum-based liquidu, prostě... biznisu s rumem, s tím brokerem. Ale broker mi zatím nedal žádný rum, protože tady mám furt ten gold, to zlato, takže já potřebuji udělat zlatý doly. Asi evidentně, já potřebuji ale prvé vyvážit tohle a pak se můžu pouštět na ty ostatní věci. A nebo možná rašnout to vítězství, no. Ale druhý je high crime rate, nevím. A počkej, co mám jako main quest? Proč mě to nezapočítalo tenhle quest? Fulfill export trade route with allies. To jsme udělali, ale... Tak zkusíme znova, mlíko. OK, yes. A co je hlavní quest? Tyhle dva. Restaurace, to nevím, to nechápu. A ty vězení, to jsou hlavní questy. Ale tu restauraci nechápu. Měj restauraci s bezpečností vůči kriminalitě pod 30. Tady mám restauraci, hnedka vedle policejní stanice. A kde vidím crime rate? Crime safety. 90. Počkej. Bylo. Pod, ty vole, ne nad. OK, takže... Kde je nejhorší, kde je největší kriminalita? Já jsem ale... To si zaslouží. Vole. Crime safety. Yes. Yes. Tady by to bylo tak jednoduchý, kdybych tam nepostavil tu policejní stanici, že? A restauranty. A pardon, stěhujete se. Tak šup, zbalte se. Aha, no to je zapauzovaný. Ono se tam nevyjde ani tak. Fuck. Vy se taky stěhujete. Všichni se stěhujete. A mezi tím uděláme dva další bankhousy.
jsme bez peněz. Jsme bez peněz, obchod, kolik za to bude? 32 tisíc, OK. Restauraci, prosím, pěkně. Dankeschön. Někdy si ty kšefty domluvat musí, to teda no. Crime safety. Tady by to mělo být 28, 25, tak to je fajn. Takže to je cool. Housing happiness evidentně zase nezvládneme. Prostě nestíhám stavět, nemáme peníze na to. Kolik stojí vězení? 12 tisíc, tak na to taky nemáme. Není nějaký edikt, jako aby přestali, ale... Aby se přestali množit. Nope, není, oni se prostě budou dál množit. Yep. Proč jich je tolik? Těch lidí je moc. Co si vzít tu půjčku? Protože tady evidentně nikam jako... To nevede. Počkej, raid. My neděláme zase žádný raid a my nemáme už moc raid pointů. Kde byla ta půjčka? Daň z bohatství? To nám sníží ještě víc to. Důl na zlato potřebujeme udělat taky. Kde máme to zlato? Jo, tady. Počkej, tady děláme důl za zlato. Hej, fuck off, fuck. Jesus. Potřebujeme víc toho. Makes a change from politics, huh? No? Oh. Oni ty mise jsou v podstatě učící takový. Protože tady nás to učí o té kriminalitě a nutí nás to postavit tu restauraci v tom... v té kriminalitě, nebo v té oblasti, kde je větší kriminalita, teď nás to nutí tam postavit i banku. A co ještě? Integrated Bank, OK. Banka stojí 15 tisíc, to je skvělý. A jo, hlavně potřebujeme ale zjistit, kde máme... Jo. No. Tady máme ještě kriminalitu. Je zajímavý, že kolem těch filthy rich, kolem těch nejbohatších lidí je největší kriminalita. No, jak asi přišli k tomu bohatství, že? Zase na druhou stranu. Banku postavíme tady, to je jasný. Jak nemám peníze? Zrada. Prej nemám peníze. Nazdar Fio, čau, vítej. Zrada, nemám peníze. To jsou hnusný pomluvy. Tomu nevěřte. Jak je ta obchodní cesta na tom? Obchoduje se něco? Se nic neobchoduje, já nevím, tady je to celý to. Ne, yes, ty doháje, mě to tady fadí. Vyloženě. Tak. Kdy je na cestě ten... Hele, párník je na cestě, kolik dostaneme? 60 tisíc! Ondra, vítej, díky za follow, nazdar. Vítej. Tak, to postavíme tady, doufám, že 29,5, to je tak, ale nechcete dělat víc kriminality tady, já vás nebudu zatýkat. Mimochodem, jak jsou na tom ty naši special citizens. Dva rebelové jenom, ale kriminálníků je docela dost, ty bláho. Mě to nutí dělat, ale tyhle věci.
Mimochodem, tady nikdo taky nebydlí, ty kráso. Absolutně nikdo, ale. Tady nemají asi důvod bydlet nebo něco. Wow. Dobře, ale kde mají důvod bydlet teda v tom případě, ale... V tom případě úplně nechápu, kam jako házet ty lidičky, protože... Proč to nejde otevřít? What the fuck? Hey, may I help you? OK. Are you lost? I help you. Dobře. A 16 let mu je. Jsou rodiče. What did he mean by that? Ha. OK. Mamka. Nice weather. Říkaj, to jsou manželé. I am sorry, not today, please. Manželé nebo jako sourozenci? Manželé, že? A jo? Nebo sourozenci? Nevím. Která to z nich byla? Oni pracují ve vězení a jejich 16? Fernandez? Fernandez, to je sestra, teda v tom případě. Vole, se v tom nevyznám, už mi. Ale že jsou pracují ve vězení a ona je kriminálnice, to jsem chtěl říct vlastně tímhle všechno. A je ve vězení, takže jí zatkli evidentně rodiče vlastní. Možná postavit k těm bohatým garážím na auta, snad by si to mohli dovolit. A on je problém, že tady nikdo z bohatých jako, bydlej. Tady nikdo nebydlí, on z bohatých. Garáže na auta postavit tam. Tady máme jedny garáže, no, ještě. On to potřebuje cestu, okej. No, postavíme sem. Tak, exportovat zlato. 18 tisíc, slabota. Slabota, tenhle, co to je? Jak často se to... Půl rok skoro, každý půl rok, ty bláho. No, zlato nic. Housing se nám na konec celkem daří zvednout. A jak to, že to nemá i... Vole, oni tam nejsou kriminálníci, tam není dostatek. Kriminální aktivity. Ne, to ne. Aha, ono se zvedla, to bezpečí. Do prkínka, ale už... Čím zvednu kriminalitu? Nebo snížím crime safety? Taverna. Stavíme tam hospodu. Garáže, no. Ale ty potřebují cestu, ty bychom tam nějak nedali. A ty se mi tam nechce stavit, to bude vypadat hnusně vedle našeho paláce, já nechci to. Nechci... Jak to, že tuhle budovu můžu přemístit? A žádný jiný, ne. Vedle paláce nechci žádný garáže. Mě bude akorát rušit ve spánku. Kostely. Sníží to Sníží to dobu navštěvování. Dobře, jak jsou na tom ty lidi? Stále nemají kde bydlet, nezaměstnaných je stále dost, tam jsme...
Ne, yes, nechci s váma vůbec nic mít. Nefungují tady ty pitomí obchodní cesty. Kde? Jasně. Navštívíme. Kde jsem? OK. Navštívme. My máme kádu. Ty vole. Počkej, prezidente, banka je tam. Jo, aha, my jsme to odvezli do garáže a... OK. The enchilada couldn't be happier with his presidente, presidente. Your commitment to crime is second to none. Tyhle kvesty mě trošku nebaví. Kriminálníků 43 z 30, tak to máme splněný. Bankhousy 4 ze 7, dobře. A mansion 1 ze 3, OK. OK, já se musím prvé podívat, kde máme mansion, nebo kde máme crime safety. Tady můžeme postavit mansion a další bankhousy, OK. Už mi z toho jebe. Sice to bejt tam nemusí, ale proč ne? Tak, a můžeme postavit to další vězení. Tady nám vznikají nějaký slamy. Kdo tady bydlí? Broke, OK. Presidente, protect your precious self with this unworthy meat shield called Penultimo. The bank, it is being robbed. Oh, přepadli banku. Buď to El Presidente může přerušit přepadení, nebo zastavit přepadení, anebo se může nechat podplatit. Buď to švýcarský dolar, nebo normální, jo, myslím, že normální asi. Tak jsme zastavili přepadení, výborně. Kolik tady budeme mít prachu? 37 000, 42 000, nice. A nějaký zlato jsme exportovali, to je taky krásný. Co takhle snížíte jako prachy pro policajty? To je dobrý, to tady už dostavíme. To už máme teďka víceméně, to máme v kapse, teď ještě jednu tu mansion a jeden bankhouse. Což tady by to mělo být úplně cajk, ne? Crime. No. Slam. Tady je To se nebude počítat. Citizens are demanding elections, presidente. It seems that they want a choice in how they are ruled. So selfish. Já nechci volby teďka. 39 a 35. Ano, máme problém s vírou a budeme samozřejmě asi nejlepší jsou militaristi samozřejmě, za všechno můžou spojenci a nic nebudeme slibovat, protože jsme to minule zase nesplnili. Navštív spojeneckou ambasádu. Ultimátum. Co se stane? Your tribulation shall be rewarded with just a little more effort. Your presidente does not ignore your fate. Jo, jako se o prezidentem, OK, už vím, jasně. Confess your sins and to nap before Holy Communion. God is everywhere, but it is unwise to worship outside in hurricane season. To se nezapočítalo.
Aha, to je 30, 31,5. Fuck. Of course we have enemies too. These so-called allies mislead with their very name. Their propaganda is advanced, but we shall not be fooled. It is you, my friends, who I thank for making me what I am today. I am proud to be your presidente. Viva Tropico! Viva Tropico! By bylo fajn, kdyby to šlo přeskakovat tyhle ty proslovy, protože jsou furt stejný. Tak. A jako prezidente musíme navštívit... Já nemůžu po volbách navštívovat nic. Navštívit tu ambasádu spojeneckou, aby s náma úplně jako nepřerušili vztahy či co. Můžete postavit netka. A to by nám mohlo zvednout... Yes, zde výrazně. Takže to znamená, že postavíme mansion. A bunkhouse. Yes. Ne, do prchínka. Tady? Tady. A tenhle tam bude stačit? Jo. A možná. Nemám žádný super vzdělaný. Středoškolsky máme. To znamená, že můžeme jít upgradeovat ještě. A už to vlastně ani nemusím dělat, protože to skončilo ten. Jo, to už asi všechno. A ve vilách můžeme dělat co? Elektrifikaci. Dobrá. Banka může být, státní půjčky. A je, někdo na nás útočí zase. A on to chvilku trvá, než to. Útok a ještě hoří. No, už jedou hasiči, dobrý, v pohodě. Přespiráty si vylo z vzdělance, jo. Ne, nám útočejí na střední školu. Teroristi, odkaď půjdou. A na co nám ještě chtějí útočit? Na fabriku s doutníkama, tak to ne, parchanti. Hej, jak to, že se nepočítá ta mansion, what the fuck? Ale se musí počítat. Aha, tady se kriminalita z... To by teoreticky mělo být cajk. A nechce se mi čekat. Hurá. Výborně. Ještě jedno vězení. Jo, tady na nás útočí. Shit. To pomůže, ne?
A tam potřebujeme lidi v tom, ne? Ne, oni bojujou normálně, okej. Okay. A máme tady skvadru. Jo, to rozmetali. Výborně. Oni to trvalo, než docestovali. Takže hlavní útok byl na ostrov. Sákra, tady budu muset udělat kasárna nějaký. Co se děje? Co to je? Znovu postavte tavernu. Zničili nám hospodu, ty parchanti. Jo, ono to vězení s nima bojuje. Oh, shit. Jak to, že přežili? Zrada. A jestli mi zničí vězení, tak a kasárna to tady bude chtít teda, no, nějaký postavit asi. A hnedka. Teďka ty slamy se tady vyrojily. A jo, sakra. Jaj, tady se... Ty vole, to jsou nějaký velký útoky, ale... Kurník, šopa. Počkej, musíme navštívit... To jsou spojenci, ne? No jasně. Pojďme navštívit tu ambasádu a pojďme vyjednávat teda asi. Co ta army base, co máš furt ve questu? Nebyly na to prachy. A je to jenom požadavek. Nic zásadního. A, 53% nakonec, to je dobrý. Je, ať volej svobodně. Ukázali jsme trošku vojenské síly. Trošku vojenské síly jsme ukázali. Sehráli jsme útok spojenců. Aby jsme dokázali... To bylo přesně v tom proslovu, že jo? Obvinovali jsme spojence. Spojenci na nás zaútočili. My jsme ubránili náš krásný ostrov. A tím pádem lidi nás budou volit. Ano, přesně, tak to funguje. A teď nám tady hoří. A 2000 si vezmu, ne, migranty nechci. A complete the sabotage, access raid. Ultimátum, další ultimátum. The superpower will abandon their... You will need to re-invite them before you can nas... Sorry, President. Srat? Did I mention my chaps were looking for an island base around here? Co já vím. Ty obchodní cesty nefungují, prostě import, ten bude fungovat. Okej, tak to uděláme, import. Dej mi import, co máš, ty vole, drahý všechno, 50-40%, hele, a to jsou ty. Hele, nikl 0%, cool, beru, díky. Jo, yes, dík. Tak. Dobrá, to jsme teda, tady nám hoří, věž. Ano. Přesně. No more trade for you. A udělali jsme obchodní cestu. A minus 1200, shit. That was a close one, Presidente. Apparently some citizens need to be reminded just how much. Je to čím dál tím těsnější, hele. Je to čím dál tím těsnější a to není dobré. Potřebujeme asi zrušit tohle, protože my nemáme bodíky na to. Oni se připravujou, ale to potřebujeme zrušit. Yes. A to nemáme body. To stojí 5000, jo? Ne, 2000 to stojí. Okay. Počkáme. Oni generují ty body, když nic nedělají, že jo? Peníze... 7000! No, ten útok nás trošku... 15000 aspoň, okej. It's close.
But our beloved Presidente remains Tropico's undisputed leader. Meanwhile, the opposition will retire to a tiny cottage on the Tuscan island of Elba. Prázdné domy, jo. Prázdné domy. Homeless. Prázdné domy. Homeless. What? I don't get it. Já to nechápu. Nevím, dneska už to nepochopím. Hele, už máme pozdě. Máme 9:30. Budeme muset asi rašnout to vězení. Uděláme to jednoduše, uděláme prison, tak. A boom, třeba sem. Tím dokončíme tenhle ten hlavní quest jeden a uvidíme, co nám to dá dál a snad to dokončíme. Možná to je ve stylu, že prostě je to čím dál tím horší a horší a těžší, že to musíte udělat v nějakém jakoby časovém rozhraní, jinak prostě se z toho tady zblázníte na tom ostrově. Nevím, je to možný, ale pro dnešek už je to všechno.